Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa, mé jméno Marivix. Já vím, zase pár dní nevyšly videa. Možná bychom na ty pravidelnosti mohli zapracovat, jo, já vím. Twitchet versus Marvex, jo. Dneska samozřejmě jsem tady připraven zvítězit v Twitchet versus Marvex, jo, to je definitivně jako 100% záležitost. Nevím, jestli nám to dneska vyjde, protože jsem Minecraft teď nějakou dobu nehrál. Tím pádem máme, řekl bych, trošku nevýhodu. Protože jsem teď vůbec neseděl u počítače 4 dny, minimálně jsem seděl u počítače poslední 4 dny, takže jsem si nevíc zda, nebo 3 dny poslední, jsem si nevíc zda to tady nějakým způsobem fitnem a nemyslím si, že to jsem nejlepší spawn, protože tady v toho jsem bílým lese, vesnice být nemůže a tady ty osy lesy nejsou úplně adekvátní jako na vesnice, takže zkusím jít druhou stranou. Ok, možná bychom si mohli grebnout nějaké irony po cestě, protože hele, jako naskytuje se tu ta příležitost na irony, proč ne? Proč já se vůbec snažím tady? Proč já se vůbec snažím, když první věc, kterou dostanu, jsou skurvený kámo závěry, že ty tulky do brdele. Proč já se vůbec snažím, čete? Neuvěřitelný, fakt s váma, absolutně neuvěřitelný. Tak to by nemohlo stačit to, co se kablů týčem, vezmu si nějaký irony. Ideálně asi 2-3 uhlí k tomu. Mohli bychom si vybíkat lávu, ale kdo ví, za kurbu se k lávě dostaneme, takže bych řekl, že momentálně chvíle jako uhlí bude asi ideální prostředek pro nás. Pepe Love, o můj bože, co jste tam zase vymysleli na mě. O můj bože. Já nevím, ještě tu mám pár jednou navíc, to se hodí, vždycky se to hodí. Rolling camera, o můj bože, tak tohle. Tohle víc annoying než mouse drifting, kámo, tohle se je reálně víc annoying než mouse drifting. Protože s tím reálně nic nemůžete dělat, toto se je prostě bouračka. Já co s tím máme jako dělat, chat? Tady jsou další irony, ale já přemýšlím, jestli se nám chce tak nízko pro ty irony. My nemáme jako ani do sídla, nemáme vůbec nic, což není vůbec dobrý, no tady to jako nepokračuje nějak o moc líp, upřímně. Oh boy. Jako asi z nás budou mořeplavci, jinak to nevidím. Čete, můžu si dát lodičku, ne, čete, můžu si dát pec do lodě, nebo to jde jenom zbednou? Můžu si dát pec do lodě? Jeden bude zorvat. Proč ne? Kabel jsou za free, nice, čete. Absolutně jízde, děkuju. Tak, ok, máme nějaký bloky navíc, co se hodí, prostě v Twitcher vs. Marvex se bloky vždycky hodí. Tak, jako upřímně nemáme ještě zazolej, čekal jsem, že to bude mi víc, ale i tohle se ústí hodný výsledek. Jdu si uděláme asi s tou novou sekirkou, protože ta dřevina je úplně k ničemu. Tak, ok, potřebujeme loď, potřebujeme vesnici, potřebujeme portál, možná si tady vezmeme aspoň tohle jsou základní jídlo cestou, protože jako reálně možná nebudeme mít na vybranou a nic jiného nám jako nezbyde, než se krmit jako tímhle ve finále, ale budeme doufat, ok, budeme doufat, že tohle usu nenastane nikdy v životě a budeme doufat, že to bude všechno v pořádku. Každopádně, co není v pořádku, je prostě ten špatný spawn zase, no, to je prostě moje prokletí, ty spawny, to je moje prokletí, podle mě. Creepy necháme za sebou, to nás až tak netrápí, tady by nebýt nemůžu, pokud jsem proto tady, jak jsou ty mostouny, to je nám k ničemu. A žádná loď tady není, oh můj bože. My poplujeme teď podle mě do prostřed oceánu a poplujeme třeba 3 týdny, než něco najdem. Taková naše klasika. Oh shit, čete. To není vůbec dobrý tohle. Tohle je jeden z těch horších startů, to přiznávám. Oh ne, tady ještě Ocean Monument. To je bída, něco trpení a trápení tohle. Ale tam je portál. To je aspoň něco, když už nic. Ale nejhorší je, že tady není, kromě toho portálu, tak tady není vůbec nic, kámo. Nějaký random TP by se teďkom docela hodilo, čete, upřímně. Random TP by nebylo bez očkody. Nice. Efficiency 5, ale to není však hrozný. Tak, plujem dál. Nice, chat. Přesně tohle z toho jsem si přál, čete. Můžeme udělat cobblestone generátor. Oh, yes, boy. Čete, oficiálně můžeme vytvořit cobblestone generátor. Yes. No, když máme dostatek bloků na to, abychom se dobridžovali. Kámo. Jebám. Tak tohle je nejdivnější metoda bridžování, kterou jsem ve svém životě zažil reálně. Tohle je nejdivnější metoda bridžování, kterou jsem ve svém životě zažil, kámo. WTF?
to se tak hrozně zvláštní, chápeš? To je pomalu, jak kdybych cheatoval, kámo. Takhle už je to normální, takhle už je to v pohodě. Papa, ne, čete. Neříkej, že tam nestihnu. Přidej. Jak vám přidat, kámo? Ne, čete, nedělejte to. Čete, nedělejte to. Nedělejte to, čete. A? V pohodě, čete, okej. Okay. Bum. Huh. Jak to, že to drží, kámo? Dobrý. Máme jeden melon k tomu chatu, to je nice, to je very good. A kde je naše lodička, prosím? Kde je moje loď? Tamhle. Ok, beru si svoji lodičku, máme 10 obsidianu. Chybí nám trošku jídlo, jídlo je trošku problém a nevím, jestli tohle problém chceme řešit nebo ne. Protože pokud ho nebudeme chtít řešit, tak teoreticky můžeme pokračovat v naší zběsilí jezdě do nedru. Tím pádem spousta lidí v chatu prohraje své vědnosti bodíky, který si vsadili, což nás absolutně vůbec netrápí. A počkej, já nevím, kudy jsem ale jel. Lava, nice, čete, děkuju. My jsme podle mě jeli tudy, doufám. Doufám, že nejedem nějak zpátky kam, protože tam je ten Ocean Monument za náma. Takže podle mě jedem tudy, dobře. Ne, my jedem špatně. Myslím, že tady je ten jeden Ocean Monument. A my musíme jít teda tudy. A tady je někde druhý Ocean Monument vedle toho. A tady je další. Tak to mě zmátlo, že tady je další Ocean Monument. Jaj? Nebo to není? Je to Ocean Monument. Okej, to bych se rád vyhnul, kámo. No jako my tady nic moc neuděláme, jako když jsme v lodičce. A tady je velká loď, nice, okej. Okay. Tam mělo být nějaký potraviny, to by se mohlo hodit. Only backwards movement. Oh ne. Lodička nejezdí pozadu. Uvědomujete si, doufám, že ta lodička nejezdí pozadu, čete, okej? Okay? Uvědomujete si, doufám, že kvůli vám tady teďkom 30 sekund stojím jak opice, jo? Uvědomujete si, že jsem odešel o svýho syna, abych s váma tady streamoval, aby se mě 30 sekund nechali stát na místě, čete, uvědomujete si, jak debilně to zní, jo? Uvědomujete si to, čet, jo? Kamo, ty lodě jenom půlka, what the fuck? Ty lodě jenom půlka, kámo, to je skem jak bomba. Buried treasure map. Ok, tam bychom mohli to. Ok. Tak se měj, lodičko. V příštím životě se možná uvidíme. Ok, nějaký irony, může být. Tak a teď kudy to je? Tudy, jedu dobře podle mě. Yes, PS, jedem. Škoda, že nemáme to jídlo. Jídlo je jediný, co nás jako hodně dělí o to, aniž aby jsme to tady jako nějak fitli hezky. Ok, to bude někde tady. Yes, PS, tady to bude. Chat remove hunger, to, že mu to doplní hunger, to je pravda, no? To je čistá pravda, už tady máte nafetovaný, koukám. To bude někde tady. Já s dovolením si sundávám teď papírek, takže možná uvidíme, jakoby, co se děje. Potřebuji 909. Takže tady. By to mělo být teoreticky. Dávám si, yes. Ok, dám si zpátky papírek, tak ať na to nevidím, čo to je. Žádný provádění, ani jsem si nevšiml toho, co tam bylo, nebojte se, vůbec na to nekoukal, mrk, mrk. Máme nějaký jídlo, diamanty, jako, jdeme do nedru, chat? Chcete jít do nedru? Asi jo, že? Jako, co mi tady? Reálně teď. Jdeme. Jdeme do nedru, čede! Jdeme do nedru, vůbec se to nemusíme bát, ok? Vůbec se to nemusíme bát. Nedr je absolutně otřesný a horší už být podle mě ani nemůže. Což je naprosto bravurní a přesně takovýhle nedr jsem si vysníval, čede? Takže jsem rád, že mé tajné přání a tuž by byly splněny, protože toho se je naprosto, naprosto otřesný. A definitivně tady neplýtvám ironama, čede? Kdybyste se ptali, definitivně neplýtvám ironama, ok? Definitivně neplýtvám ironama, čede? Definitivně ne. Absolutně vůbec ne. A ta cinematika má rebugla, jakoby. Protože já nevidím, že by měla někdy konce, ale... To asi pohodě. To asi... A? Dobrý. Tak. Ok, my jsme nějak dostat z tohle biomu, prokletýho. Což možná nebude, až se se generu... Na jaký zbyt, 47. Co možná vezmu tebe zpátky. 47. Nahoru, dolů, nahoru, dolů. Rovně. Rovně půjdu, tady určitě něco najdem. Yes. Ok. Tak, my se tady rozlídneme, uvidíme, zda se nám tady vyplatí někam chodit. Absolutně vůbec ne. WTF? Kámo, co to je? Kámo, co je? Kámo, co je to za nedr? Tak to je úler jak bomba zas. Ty vole, to je zase bouračka, ty kráso. No tak to jo. Tak to je v prdeli, tam se nedr. Hele, tamhle vidím dobré zítřky. Rozmazaně, ale vidím je tam. Tam jsou dobré zítřky, čete. Podle mě. Možná. Já mám hrozně palý oči z toho, jak je to rozmazený, mohl by to už skončit.
Nejsou tady lepší zítřky, kámo, co to do píč je? Kámo, proč? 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 Kámo, jednou bych... Kámo, minule jsme měli dobrý spawn, to musím podotknout a to jsem trounul jak bomba. Hele, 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 čak! O můj bože. Kámo, kdo by čekal, že tady najdem Fortress? WTF? Kámo, kdo by čekal, že tady najdem Fortress, chat? Tak, to je neuvěřitelný. WTF? Kámo, jak může být Fortress takhle bajamu, chápeš? Jak může být Fortress takhle bajamu, chat? WTF? Však tohle jsem bajamu se nespawnuje Fortress. Znamená to, že je tady nějaký nejčí bajom? Že už jako jdeme konečně do nejčího bajomu? Nemůže se spawnout v tomhle, ne? Podle mě se může spawnout jenom v tom červeném bajomu a v tom klasickém. Či? Nebo se to měnilo? Ono se to obměňovalo? No každopádně máme Fortress, což je very good. Nečekal jsem, že tady nejdem Fortress. Může všude? Je tady máme jednoho. Otvoráka. To má jsem držel štít, asi mě to hitlo, what the fuck? Papa! Doufám, že ne, doufám, že ne. Pojďte, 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 no pojďte! No co je? Co je, ty nejsi jaký maxi, co? Blbečci. Scam? Singhole? Já jsem možná zdravá hýbal, možná tam bude ta singhole. Krva. Máme jeden? Máme druhý, ok, najíme se. No s jídlem bude trošku problém, který bude muset začít řešit v blízké dohledné budoucnosti, ale... A tady slyším, kámo, někde blaze. A nevím kde. No drops? Ok, tak to si ty goldy nevezmu, pro který si jdu, unlocko? No a kámo, jak my řešíme problém s jídlem? Jako máme ještě 5 kuktrodů. Hele, tady je. Čau chlape. Kámo, jak to, že mě to jde přes shield? Kámo, proč jsem ho zabil, když nemám dropy, kurva? Chat, vy mi úplně grifujete celou hru, celý život mi tady grifujete, chat. Kámo, nemůžu, ne? Nemůžu, nemůžu, ne? Nemůžu, nemůžu. Dobrý. Kam spadl ten blazer, on je úplně dole? To ti jebe, ne? Kámo, tak tam pro ten blazer nejdu asi, či? Kámo, vy šmidi, vole, krpati, to není možný, kámo, tohle. Co ty tady furt děláš? Kámo, tu! Problém, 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 problém! Ne, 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 ne. Kámo, tady se stalo tolik věcí za poslední sekundu, co ti jebe? To kolik se toho stalo, tyhle, za poslední... Mohl nás králi zabít dvakrát po sobě, čote! Skill issue? V jakým skurveném světě je tohle skill issue? V jakým světě je tohle skill issue, když mě pornete mimo nether s půlkou z rydíčka a vedle mě dáte skurvenýho králíka, který vraždí lidi? Kdo kdy viděl? Masožravýho králíka, čete! Pro boha živýho! Nejdu znova, nejdu. Naštvali se mě, čete. Takhle to skončí nemuselo, čete. Prostě jsi špatnej v... A dost.